Zdravím, mé jméno je Track Martin a přijeli jsme akorát do Anglie. Teď se nám otvírají vrata. Plavba byla celkem v pohodě, trochu to houpalo. Jídlo teda nic moc, a tak lepší než horkým drátem do oka, je to zadarmo. Většinou dokud se neodevřou vrata, tak vůbec nemáte žádný signál GPS. Dokud se neodevřou vrata, nesmí se startovat. No a dbát pokynů. Nikam spěchat. Jak už jsem v jednom videu říkal, je lepší si to odházet. Třeba bude už rentgen plný. Uvidíme, jestli si nás vylosujou. Většinou ta pravá strana, tak ta chodí vyloženě až poslední. Tedy musí od středu odházet a pak jdou ty krajový. A zase budeme odjíždět tak, aby jsme si tam nechtrejchli prdelí. Dneska těch aut moc není, tak malou poloprázdná loď. Není v záběru, ale tady ve prostředku je maník v reflexním a ukazuje na přeskáčku, že kdo pravá, levá, pravá, levá.
Ježišmarja, to je duba. Ukazoval, že mám před sebe ještě strčit jedno auto. Jinak je tu pěkná kláda. Má panášek zase jede vyhlídkovou jízdu tady. Já netvrdím, tady je nějak rychle, ale tohle fakt ten týpek docela přehání. Jinak bacha, už říkám, jakmile vyjedete, už jste na levý straně, takže obráceně kruháče a podobně. Tak tady nezmatkujete. Je volno. Tak uvidíme, jestli bude šťára. Já bych řekl, že asi jo. Jo, je budovatelský ambice tady. Dlouho neviděl, aby takhle douvr byl vylidněnej. Tak se koukneme, jestli pak nám ukážou terčík. Ještě na lodi jsem si překontroloval návěs, jestli mám plombu, jestli mám zámek nepoškozený, pod návěsem, jestli mi něco neleží nebo někdo, jestli nemám z boku řízlou plachtu. No a pak jsem se kouknul na hagice, jestli třeba nejsou pošlapaný nebo různě to. To je tak jediný, jak zjistíte, jestli vám nahoru někdo les nebo ne. Jinak to nezjistíte. Bože můj. Na co zase čekáme? Až zavřmí. A všimněte si jedné věci. Normálně už by teďka někdo stál na klakson. Ticho po pěšině. Tam někdo podle mýho neví, jak to udělat, no. Tak mu to teďka říká, on nebude umět anglicky. A my tady zahníjeme.
bylo vysvětleno. Malá šťára, velká šťára. Je tam šohaj, tak budeme koukat, který terčík nám ukáže. A nekouká po nás. A na nás kašlou. No, tady stojí na rentgen. A mezi nima dozadu, jak jeden kosoštverec. Tak to je dozadu. To je na obyčejnou šťáru. Ale jak jsem říkal, to se může změnit klidně i na 2 hodiny. Stačí, že jste trošku vulgární, trochu přidrzlej. No, tak si vás tady podržej. A i napravo jste viděli, jak stojí a čekají. Než prostě přijedou, profilcujou. Tady na pravou té lampy se dá zastavit, ale je to fakt na chvilku. Jo, ne, tady dělá pauzu. 2 auta se sem vejdou. Když inteligentně zaparkujete, tak 2 auta se tady vejdou. A nebo jeden blbec. Můžem pryč odsaď. Tak u podivu sám se divím, že mě dneska nevytáhli. Jak jsem říkal už v jednom videu, opravdu neblbnout, všude jsou kamery, okamžitě vás zaplastrujou hned. Když vás hned nechytnou, tak ale si to nechaj. Tak přijedete do Douvru a dostanete hezky sežrat celý. Takový ty chytráci, jakože hned, jo, hned pudlá. To je jít akorát těm problémům naproti. Lepší nevyčuhovat z řady. Já ono s Anglánama fakt se nedá nějak kloudně mluvit. Samý humor, humor, ale jak mě dojde na pokuty, tak to nějak humor postrádají. Nezapomeňte časový posun. Mobilní telefony, ty si to většinou, jakoby ty novější, tak ty si to udělají sami. Starší mobily ne, tachografy taky ne. Takže si musíte dávat bacha, aby, když máte, já nevím, ve 13.00 vykládku, tak buď abyste tam nebyli o hodinu dřív, nebo o hodinu později. Takže si kouknu, který mobil to přehodí a který ne. Že mám tady třeba starou Nokia, ta to nepřehodí a nový telefon, dotykáč a toto má automaticky všechno přehodí. Že s Anglánama většinou je to tak, že oni vám dají tak 30 minut. A když přijedete, já nevím, hodinu po, to máte okno, tak vám většinou řeknou tu osudovou větu tomorrow, to značí zítra. No, a jste prdeli. Chlape, jeď. To lidi tady zakvetu. Thank you.
se tam své na prdeli, kretem. A nejede mu to pořádně. To je neštěstí těle těch debilů. Jezdí se tu vlevo. Ne. Vemte si sebou opravdu nějaký hechtáky. Protože samozřejmě tady, když dostanete pokutu a nemáte na ní, tak vám obtáhnou auto lankem a počkají, až zaplatíte. Do té doby se prostě nehnete. Že potom, já nevím, kvůli 20, 50 librám jako si nechat, jo, je to zbytečný. Si mě všimnu. Tady vedle mě prostě. Jdu o kilák víc a kdyby to bylo obráceně, tak uberu a nechám, ať si jede. Tam mnou nic není, tak jdu opravím ho prostě u dolů. Nějaký ty hektáky sebou, pokud si něco budete tady koupit, tak není problém, pomalu na každém jakoby servisu parkovišti placeny, tak máte možnost si něco koupit, jinak jako cigára jsou tady docela dost drahý, takže i oproti třeba Němcům, takže jsem si opravdu mosté, že jo, zásoby. Ale jestli můžu doporučit, tak opravdu zase ne, že si sem vezmete, jo, pomalu trafiku i s trafikantkou. Ale udělejte tu věc, že opravdu vemte si třeba karton, rozdrbejte ho a jakoby odevřete. A nechte je normálně po kabině. Protože už jsou načlí, když nejsou učeny k prodeji. Jo, protože oni vás budou snažit se udělat na daní tady. Takže bacha na to. To samé jsou veškerý, já nevím, baterky s paralyzérem, jo. To je tady trestný. Útočná kudla,
to samý, jo, jsou schopný vás tady za to zavřít. Oni v tom pak nemají vůbec smysl pro humor. Jestli člověk veze bajonet, jo, na to, že potřebuje prostě odevřít konzervu. A oni to nechápou. Oni si hned myslejí, že budete tím propíchnout minimálně dva lidi a že k tomu najednou. Protože třeba ten bajonet pro vás něco jakoby signály nebo prostě, že znamená, že památka, to nás odevzdáte to, ani nevíte jak. No zase kilo, tyjo. Bacha na rychlost tady, jo. Vás pak na dálnici chytnou osy, hlídnou kartu, zjistí, že jste letec a zaplatíte to, jo. Ten blbec si nedá pokoj už, teďka chcete vyjíždět. Tak to kupujeme na dálnici, tam budou si pluhy a tam už je to jedno. Tam můžete předjíždět auto třeba 20 minut. To se tady několikrát jde. Frajerovi to jede o půl kilometru, jak vás prostě bude dělat. 20 minut vedle vás pojede, než vás předjede. Pak další věc, co je, že jdou tady strašně po technických věcech, to znamená brzdiče, jo, jestli nemají lásečnice, jak si na tom, jo, s obložením brzdovým, jestli máte dobrý desky na tom, jestli nejezdíte na železek, potom rámy, jestli nejsou prdlí. To už jsem tady zažil, že opravdu, že zcepovali pomalu funglnovej návěs, kutněl a stejně tady nechal prachy. Protože prostě si na něj lehli a bylo vystarát. S vejškou si tady moc jakoby hlavu dělat nemusíte. Jinak nemusíte mít strach. Ukazatele vejšky na mostech, tak jsou tady jak v jejich, tak i v našem. Jo? To znamená, než ty hovado, táhni do svýho pluhu. Začal lepit, blbec. Tak i v metráži, jo. Na kolku 90 a jdem zase. Chlapi to znají, že jo. Jedou do kila necelou minutu a pak to prostě stáhnou na 90, stačí vteřina a pak zase to můžete rozkulit. Vrdošíní je tady kolikrát opravdu evidentní, že ho prostě dáte. Ne, vás prostě nepustí. Zuby nechty. To ego u řidičů je strašný. Tolik závistí a vůbec, že v tom jako já to spíchám jenom z toho důvodu, protože mě to vychází opravdu, že dojíždím 4.10, 4.15, jo. Tam, kde parkuju, takže stačí, aby prostě tam bylo plno a už mi hrozí, že si prostě přestřeli 4.5. Takže opravdu musím, jakmile vyjedu z lodě, okamžitě kudla a už jí brát. Kde já jedu ještě nějaké Birgirnhem, takovou kousek ještě vejš a Birgirnhem to máte zhruba kolem 4 hodin přístavu. 54 hodiny. Takže jakoby nám moc zamyslit se, to ne. A to není čas. A tady už máme ty pruhy a máme chlapec to asi nepokopil. Nebo už se tam, jo, už se tam bez blinkru pomaličku šel.
tady taky najdete požehnaně těhle těch. Ty ze severu jedou na jih, ty z jihu jedou na sever. Takový větší migrace tady. Další věc, strašně si tu potrpěj, abyste nosili pracovní obuv a vesty, reflexy. Jo, takže pokud to, tak pak na to dávejte bacha, oni jsou na to úplně úchylní. Jo, prostě to, že kdyby se to utrlo, tak vás je placká. Jo, ale máte helmu, vestu a obuv. To, že jste mletý maso, to je něco jiného. Ale jste označit, tak to tady prostě je. Takže si to opravdu, než vyrazíte, jak si to překontrolujte, jak tady někde nemusíte kupovat. Tady je prostě, tyhle věci jsou tady docela dražší. No. Jinak parkoviště tady vychází asi 21 nebo 22 liber. Jo, jinak parkoviště zdarma, jenom na 2 hodiny. Když jedete do servisu na parkoviště, tak jenom 2 hodiny jste stát zdarma. A při vjezdu vás má kamera, SPZ. To samý při výjezdu, jo. A většinou to funguje tak, že vy vlastně jedete, zaparkujete a půjdete na tu benzínku, nebo prostě tam, kde je obsluha, se zeptáte, že jo, jako, kde se platí parky, oni vám řeknou, ale většinou je to, že by opravdu tam, kde prodávají kafe. Jo, vyjedou vám normálně lísteček na té benzínce, kde máte zaplacíno, můžete jí krápat. A ráno se zbudíte, zalepíte si ty prořezané plachty a můžete pokračovat. To je tady úplně běžný. To, že zaplatíte, neznamená, že se vašemu autíčku a návěsu nic nestane. To není tady vůbec. Tady běžná záležitost, že se prostě řežou plachty, jo. Kouká se, co vezete, když nějak to, no tak vás ještě trošku vypílej, trošku podojej naftou. Jako ta kriminalita tady je strašná, jo. Ty už samozřejmě ty si kurdou umadla sobě, že jo, kvůli zámku, kde zámek, to je taková srta tady. No. Říkám nějaký takový ty silácký řeči, že prostě si sem vezmu baseballku a urazím jim palice. Zapomeňte, vy skončíte v anglický 20. Rozhodně, věřte tomu, že tam skončit nechcete. Nechcete skončit v anglický base. Jako, jestli si myslíte, že to je jako, že škola na angličtí, jestli jako, jo, tam dostanete takový kapky, že... Nechci být prostej, co se tam stane. Nechci být prostej do videa. Není to dobrý. Že říkám, ta kriminalita tady... Ty base nejsou žádný svatouškové. Opravdu to jsou docela dost tvrdý basy tady. I dejme tomu na naše, na český poměry, tak jsou tady docela, ano, jsou, co mám informace, tak jakože basy pěkný, ale samozřejmě spoluvězni nejsou zrovna jakoby favoriti slušného chování. Věc, co tady celkem nemají rádi, bych řekl, tak je výškaření. Co se týče jízdy, že tady budete takhle blbnout s kamčákem doprava doleva, opravdu v klidu přijíždějte, v klidu, protože tady vám zezadu přilítne auto, ani nevíte jak, za první tam blbě vidět. Jo, a on než zjistí, že vlastně jste z pevniny, tak už dávno hryžel u vás, že náraz.
A já už jsem to říkal v jednom videu, tady opravdu, i když je to jasný, že vy za to nemůžete, tak se může stát, že prostě policajt se špatně vychrápe a napíše, že jste vidím a nikdo vám to neodpáře. Protože jinak musíte vytáhnout z kešenky hodně velký peníze, tlumočníka a přestupkovýmu řízení. To znamená, že se tady pěkně vyhníjete. Takže to radši podepíšete. No a jedete domů. Takže říkám, vítání z pruhu do pruhu a tohle s rozvahou. Oni tady dokážou být taky pěkný prasata. Ty Angláni. Jak ti dokážou jezdit úplně bez mozku. Tak vždycky v českých médiích tvrdí, jak my jsme nejhorší řidiči a v Německu, že jo, tam to, no vůbec to, tomu nevěřte, to je jenom kalení vody. Tam jsou úplně to samé Německu, Belgii, tady v Nový, ty kdo vidíte, kde byla, na dálku. No vůbec, jenom to úplně uprdá. No, takže dokážou být stejný prasata jako Češi. Já bych, takže jako, nevím, no, myslím si, že jezdíme sice jakoby víc ostřejc, ale to, co když vidím, jak tady dokážou ty skopčáci a i ty Angláni dokážou opravdu vymít škarpy na rovným přehledným úseku a on vymete škarpu, idiot. No. Ono začne sněžit a on prostě letí, jak kdyby byl červenec. Mu to úplně jedno. Pak samozřejmě čumí někde ze škarpy, jak vyboraná myš a... Musíte tady brát tu Anglii trošku s rezervou hlavně. Protože samozřejmě práce tady je sprostý slovo. Takže když přijedete na firmu a oni se vám nebudou hned vědomat, to je tady úplně normální. Normální tady je, že prostě vy přijedete, máte, já nevím, na třetí hodinu nakládku, dispečerka vám to potvrdila ještě to jakoby znova zjišťovala, ano, ve tři hodiny, vy tam přijedete a on vám řekne, ano, ale zítra. To je tady běžný, že je prostě skluc. Jo, jim se to nehodí, no tak to šoupnou a už to prostě nepošlou. Takže vy tam smrdíte třeba 4 hodiny nebo 5 hodin, úplně na hovno, na nic. No, kolikrát se stane, že prostě mám nakládat ve 20.00 a frajer mi řekne, jo, dobrý, ale ve 2 ráno, nazdar. A neuděláte s tím vůbec nic, jako. Vidíte, že tam ještěrkář prostě se dloubá v nose a kluče, že ho datluje do telefonu SMSky. To je tady národní sport. Nemá do čeho dlouhnout, ale prostě ne, ve 2 ráno, nazdar. A samozřejmě, jako ono je půlcům večer, nemáte kde zaparkovat. Když se ho zeptáte, jestli můžete zaparkovat v areálu, tak ne. To vás okamžitě vyhoděj. Teď samozřejmě nechte to někde. To je taky odrčku dneska tady. Silnice. Prvá. Jo, ono. Jo, pak co je tady docela krásný, jsou objížky. V noci, já nevím, kolem tý desátý vám naběhnou na dálnice. Zavřu dálnici a pošlu vás po těch okrskách. Jo. A najděte si prostě, jo, kudy pojedete. Mě to vůbec nezajímá. Tak to může být objížka, já nevím, plásnu 2 km, ale taky klidně 20 km. Jím je to opravdu úplně šuma, kudy vy pojedete. Kolikrát se stalo, že opravdu já jsem jel, že jo, a jednou Bůh ho z dálnice a jste rádi, že někdo jede před váma, kdo to zná. Že většinou jakoby je to o tom, že se v tu ránu dělá housenka a jedou všichni a kachni a to za sebou. Yes, už. Je viděl, kde mám se zbudit.
jako já se jenom navolím, to je, ne, že by to člověk jako znám to, jezdím tam už dlouho, a, ale je to takový, že zvyk, já to mám zvyk, jak říkám, 2% mozku potřebujete a z toho 1% abyste se nepomkali. No to je ta GPSka, aby vám řekla, když se máte zbít a začít se věnovat opravdu řízení. Že třeba budete odpočovat, nebo že už byste měli taky končit s tou výčtou, že už jste na místě. Takže jak říkám, já to mám prostě takhle, no, skončí pěstu. Jo, budou se tady frajři klouct do prsou, jak prostě já nepotřebuji GPSku, já jezdím z paměti. Tak jezdí, je to jebou. Jako já jim mám v autě, tak jak maká mrká. Když musím makat já, tak jak maká i ona. Nejsem jedinej idiot, to musím v noci dělat. Takhle jezdíte většině v noci, tak nedávno byla nějaká studie, že de facto to je to samé, jako kdybyste dupali někde napředku, jo, v uhlí. Rychleji se strháte, rychleji prostě potřebujete to tělo. Ale samozřejmě to nikdo nesouhlasí. Já třeba rád jezdím v noci, protože samozřejmě v noci ujedete toho víc a je klidnějíc, no. Jako přes den jet tady, tak nedojedu. To kolem Londýna, jako přes den, to je jedna velká koluna. Když jedete pravou stranou, tak vlastně tady vlítnete na 25, to je kolem Londýna, když jedete pravou stranou, tak vlastně nejdřív projedete tunelem, když jedete v noci, jak se neplatěj. No a pak jedete, že jo, a když jedete přes den, no, no vůbec, to je na střelbu do hlavy, to vám řeknu rovnou. Nemluvím o tom, že třeba teďka v noci, samozřejmě jsou tam okýšky na té pravé straně, tak já jezdím prostě levou, jo, 25 levo, na 40 a po 40 nahoru. Jo, je to o pár kilometrů je to delší, ale samozřejmě, když tam nejsou obíšky, tak máte to kratší, protože ta pravá strana a pak jedničkou nahoru. Ta jednička je celá rozmrdaná, ta se kope až nahoru, až k šestce a vlastně tam kolikrát v noci prostě jsou tam obíšky, třeba 2-3 za sebou, tak když si to spočítáte, tak ještě ušetříte, jo. Jak čas, tak kilometry. Prostě to tak je. Nemluvím o tom, že za tmy jezdit po těch jejich, jo, ty poznávací zájezdy, to je někdy výživa. Protože bývá někdy, i ta obíška bývá někdy rozkopaná. Nic, jdu si dát cigáro, pak se vám zase ozvu. Kouřeno, že to byste prc slyšeli. Tady, když vode, já nemám bokuky, tady, když vode vzuboknu, to je jak meluzína. Mě hned udělá pokanou trvalou. No a budeme za chvilku sjíždět na 26. Jinak ráda GPSky, rády tahaj až de facto na 25, tak se pak koukněte. Jo, nebo prostě nad tím přemýšlejte, ne, nevěřte tak bez hlavy těm GPSkám, jo. Je opravdu někdy rády kecaj a to je o tom potom opravdu přísnou voze. Kdy vás třeba úplně ona vyhodnotí, že to je nejkratší trasa, přitom je to ta nejhorší a nejdelší, jo. Je to jenom jakoby potom v nastavení těch GPSkách, ale nevěřit bez hlavě GPSce. Pár jedinců už na tom strašně zhořelo. Vys firma Hanzalík, že jo?
bral všechno, co má ruce, nohy, a pak mu to lítalo po zahrádkářské kolonii a hledalo tu Tesco. Tak jenom abyste viděli, kde se sjíždí na tu 26, která nás dotáhne až na tu 25. Tam se nedá nikudy potom, má se prostě vykope na tu 25. Jsme většinou jakoby větší křižovatky nebo tyhle, tak pokud je to někde u měst nebo tohle, tak bývají i osvětlený, jo. Kruhu jak nad Labáno. Takový malý okrsky, no. To na to líp. Plynule, v klidu, žádná křeč. Jinak samozřejmě furt 90, furt plný kotel. M26, a letíme dál. Hurá do tmy. A není dlouhá, jo, ale nějakou chvíli zabere. Tak až já budu zase, kde bude něco co vidět, tak se zase ozvu. Tak jsem zase u vás. Takže po 26 jsme jeli. A teďka tamhle vzadu budeme sjíždět na 25 kolem Londýna. Jo, abyste viděli, že fakt tady nedá se prostě jakoby tady zakuprovat na tý 26. Je tam sice jenom jedna jakoby větší odbočka, ale samozřejmě pokud nebudu úplný jelito a neodbočím tam, jo, tak musím zákonitě dojet sem. Prostě tak to je. Teďka jsme se bavili, když jsem nakládal vlastně na tuhle jízdu, tak jsme s pár kolegama, že jo, říká se tomu tak jakoby družení, tý nakládce, prostě zacouváte na rampu a čekáte, že jo. Tak se vylezete z kabiny a jdete se jakoby s kolegama, bavíte se a přišlo tam napřed přes nový trakeři. Smáli jsme se, jak prostě ty mladý nebo ty nový, že jo, dřeváky, jo, prkenici na řetízku na prdeli, vyleze, melouny pod paští, že jo, tak se hrne, že jo, a ještě k tomu třeba žvejkačku hlubě žvejká, jak prostě, no, největší traker, ale blbej, opravdu jak vantrovky. Prostě policajti ho nerozházej, na policajty já seru, přijedu do skladu, budou skákat, tak já pískám. Tady to už je 26. Že vidíte, že pak. No a bavili jsme se, že jo, říkám o těch mladých, jo. Že opravdu, že už dřív bývávalo běžný, že opravdu dal jste výzvu na kanál, na vysílačku a během pár vteřin prostě jste tam někoho měl. Jo, nebo vám řachla guma prostě, jo, na krajnici a já nevím, do pár minut, jo, vám někdo třeba zastavit, si nemusíš helpnout nebo podobně, jo. V Rusku tohle bývávalo úplně běžný, jo, tím opravdu, jo, když vám tam někde řachnul balón, pro ty, co neznají, jo, tak to je pneumatika, co je na návěsech, nebo jakoby bezdušová pneumatika, se říká slikový balón. No a do 20 minut tam zastavil Čech většinou. Na té magistrále, co je na mozku, vlastně, tak říkám, to je, já jsem třeba jezdil Bobrama, no, kluci jezdívali Brestem, hodně. Mě ten Brest nějak neuchvátil, takže já jsem prostě si to dával všechno na Bobry a lítal jsem Bobrama do Běloruska a Běloruska potom, jo, okolo hotelu a dávají na Moskvu. Byla to krásná doba,
rád na to vzpomínám. Hodně vás to tam naučím, to vám můžu říct. Protože to, co vás naučí, já nevím, to, co tam za rok zažijete, to je tady jak možná za 5 let. Nemluvě o tom, že samozřejmě lidi jiný. Je pravda, že vám tam trošku to pochroumá mozek, už jenom skrz toho alkoholu, že jo. Protože samozřejmě vodku okusíte, no tak se párkrát zežerete tak, že do auta lezete po 4. No a tam je vždycky to slavit. To není žádný problém. Stačí, že v Bělorusku přes den, že vysvětne sluníčko, je víc jak 22 stupňů a už se nejezdí, že? Temperatury. No tak zasednete, no a jdete chroupat, že? No za chvilku jste zlomený jak vidle. Že ono, bylo tam krásně, no, srandy kopec a tady na Unii je nuda oproti tomu. Akorát, že dneska už vám to nikdo nezaplatí. Když si vzpomenu, za kolik se jezdívalo, a když já jsem odcházel vlastně z východu, tak za kolik se jezdilo, to prostě... Když mi řekl, že mi dá 12 000 za mozku, tak jsem řekl, že tak už ty pilule nebere. Tady nalevo bylo vidět žlutá značka, že vlastně tyhle ty nalevo, ty dva pruhy, tak zavřou. Takže se sunou už jakoby na ty pravý. Oni vám zavřou klidně 5 kilometrů jenom kvůli tomu, že prostě někde, jo, se dva lidi rejpou v zemi, jo. Pozor, na konci těch 5 kilometrů. Jo, jejich bezpečnost práce je tady úplně, jo. V našim trackeru. Kolikrát, když právě proto i vzniknul jakoby tyhle ty videa, protože některý kluky, co znám, jakoby, nebo co vím, protože jsem taky zaučoval nový, tak vím, že jako je plný obav a jako bojí se a na jednu stranu ano, je čeho se bát, na druhou stranu není. Ono jakoby zdravá vozáchlost nebo masavský rozum, tak vás dovede vás prostě do toho místa, kam potřebujete, jo. Ale prostě se selským rozumem. Neskoušet jako vymyslet už věci vymýšlený, to nemá smysl. Laborovat a pak se, jo, že budete vy ten, kdo se bude moct do prsou. Vy jste něco, jo, vymysleli, jak jste prostě, je šéf, já jsem dolítnul tamhle do toho za 20 litrů od těba. Ale už neřekne, že tam měl pomalu dvojnásobnou dobu, protože tam to pomalu tlačil. A vy tam za tu spotřebu v životě nedojedete, protože vy tam potřebujete být na čas. A když vás tlačí čas, tak je jasný, že prostě tomu dáváte kouř. A to žere trávu kolem silnice. To žere trávu silnice. To jako tyhle auta v momentě, kdy tomu fakt jakoby dáte za uši, tak to je spát. Si dejte okamžitou spotřebu a máte pocit, že máte odpadní trubky. Protože si říkáte, no tu trubičku to v životě nemůže, tohle to nemůže protnout. No může. Protože tam samozřejmě to všechno máte po plakem. No a tyhle ty mladí, jako já nechci hanit, nebo prostě každý jsme začínali, každý nějak, jo, prostě k tomu přistoupil nějak, prostě se k tomu dostal, dobrý, ale zase na druhou stranu zdravý respekt a úctu těm starším, který už to dělají nějaký pátek, taky nezaškodí. Žít tam mezi klapy starý a říct nazdar čuráci, co tady děláte, to se mi zdá takový docela dost, bych měl docela strach, dřív bych měl docela strach, že by dostal hned pěstí. Ty klapy, ty se na to můžou vykašlat. Vás pošlou do prdele, otočit se a myslej si něco svý.
protože si říkají, hele, já to mám za pár, já se tady nebudu rozčovat, když mi prdne dcerka a bába bude šťastná doma. Že bude konečně vdovou. Jo, no. Trošku tý ústy těm starým, jo. Já to netám na sebe, jako to vůbec. Je to jedno, jo, ale kolikrát, když potkám ty starý, víte co, ono, koukněte se do těch kabin, to je opravdu ten věkový průměr, to je jako důchod. Až tyhle lidi nebudou, tak jsem zvědavý, kdo to bude vozit. To si uvědomte. To je fakt někdy je to vzpliký, někdy máte pocit opravdu, že to je konec, jdete dělat skladníka radši. Nervy v jídlu věčně vám vyhržuje někdo nějakým paragrafem, ze zora na vás tlačí zaměstnavatel, vy přijedete tam, když vidíte vyleženýho skladníka, tak ho máte kům hned vzít trhákem na kola. Už jenom kvůli tomu, že prostě si dovolil lehnout, když vy máte vyplazený jazyk až na vestě. Tak by z toho nejradši trhli kudlou. Šmejda, vyleženýho. Ano. Myslet si, že budu tady jezdit kamionem, poznávat svět. Jo, něco uvidíte, ale opravdu jako To není jak dovolená, no, že se jedete kouknout a dáme nějaký památky, zábavný park a tohle. Takhle nefunguje. Dobu musíte mít jakoby dobrou práci, anebo práci na hovno. Jo. Protože když máte práci na hovno a já nevím, jste placený od kilometru, až je vás nechá třeba někde dva dny vyjmu, tak jo, tak máte čas jít někam kouknout, ale zadarmo. Nadarmo tam jste, to je to, vy chodíte do práce, abyste si vydělali a ne, abyste někde tam lítali, musí radši zaplatit ten zájezd. To jako, opravdu si budu myslet si, že já nevím, tak vyvenčím maminku, jo, naložím manželku, vyvenčím, natáhnu nějaký kusový body, že jo, jo, dobrý, ale to je na chvilku. Pak už to začne být jenom otročina. Párkrát třeba jsem se bavil s klukama a říkám, chlapi, hele, baví vás to vůbec? A on mi na to odpoví, hele, to baví platí složenky. Já říkám, to nebaví. Říkám, tak si to odpověděl. No, tak mi to docvaklo, že teda asi opravdu nebaví, no. Ale samozřejmě složenky se neptájí. Složenky ti zaplatí. Bohužel, tohle je jedno jakoby z mála prací, kde jste, já nevím, ani ne tak dobrý, jako umíte si vyštěkat prostě podmínky, tak jo, tak se dá vydělat. Že máte na sebe navěšený, já nevím, tři hypotéky, dvě půjčky, čtyři karty, tak jako se dá vydělat. Ale prostě dělat to s tím, že vás odsak vytáhnou hnátama napřed, to je na nic. To je na nic, protože vás furt něco tlačí a ten stres a to vás udolá ve finále. Když pak na parkovišti posloucháte, že prostě tenhle umřel, dáme ten umřel. Ty starý chlapy, že většinou jezdíte na stejný nakládky, stejný vykládky, tak se za chvilku ty chlapy zná. Jo. A to je, viděl jsi, no, tak ten už nejezdí, ten už umřel. No a samozřejmě, jak mohu umřít, nikdy, jako to bylo pomalu stejně staré, jak já, jo. No, tak a jde to rychle. A nechci se tady o tom bavit, prostě.
Ptá se mě kluk a říká, hele, ty jezdíš v noci. Já říkám, no jasně. Říká, jak to, že neusne? Já říkám, no protože cestou spět, jo. Ne, já si dělám prdel, ale hodně co mi pomáhá, nebo co mám jakoby já vyzkoušeno, jo. Samozřejmě každý si musí vyzkoušet to svý, jo. Na každého zapírá něco jiného. Na mě třeba, já si prostě koupím kilo rajčat, nějaký banán, pytel bombonů a můžu vyrazit. Jo. No a buď je to cíbo, že hulím, nebo žeru rajský, nebo banány, no. Když už si moc připadám jak opice, no tak žeru, jo, bombony. Ale říkám, je to na každýho. Na každýho, jo, třeba teďka momentálně, že prostě to tak natáčím pro vás video, to je taky. Neusnu. Protože ono to je, ty mikrospánky jsou strašně rychlé. Máte pocit, že prostě to máte pevně v rukou, no a najednou žerete hlínu. Najednou prostě skáčete po škarpě a je to o tom, že mě už se taky párkrát stalo, že opravdu že mi moc nechybělo na to, abych tu škarpu navštívil. A mám k tomu opravdu zdravej, takže už vím svoji špičku. A když prostě vím, že se k té špičce blížím, tak to na mě může řvát kdokoliv, prostě je mi to úplně uprdele, podstavím to a jdu na hodinu spát. A jestli se z toho vyvine hodina a půl, ale se z toho vyvine hodina a půl, je to uprdele. Ale prostě než někde opravdu vyžrat tu hodinu, to radši, to přijdu pozdě prostě. Jedu pozdě, no tak se stane. Nestává se to každý prostě, ale když vás to jako takhle zlomí, tak je lepší se na to fakt vysrat. Než to tahat se sirkama, jo, pak už sirky vymění za klády a to ne, to opravdu na to srát radši. Je stačí, že před váma to někdo zamázne, vy než zareagujete, bůh a už mu kontrolujete, že ho návězem. Pak skyhnete zprávy ve vosu, manželka, že jo, ta čumí je, hele, to je můj táta, děti, siroty, šťastná vdova, to za to nestojí. No, čistí silnice prostě, tak vyhledně způsobem tady anglání s těma koři. No, ono je pravda, že přes den to je bez šance, jako tady, to je souvislá kolona. Pomalu jedoucí souvislá kolona, takže přes den tady nikam nedojedete. Tady vlastně z tyhle ty jakoby zavážky a tohle všechno se to plánuje, že vlastně jedete na noc. Jo, že opravdu, já nevím, padne, je jich 6. hodina, vyjede všechno na tu silnici, konec, zastaví se. A oni prostě jedou, kličkovat, no, šílený. Jako tady potkáte kamion, opravdu i v tom pravém pruhu, kde by neměl co, jakoby, teoreticky co dělat. Veselý tam metelý ostoče. To je opravdu jak v Rusku, já jsem tohle zažil ještě v Rusku. Je tam taky, tam v tom oni mají v Rusku starý zákon, že vlastně nesmíte jezdit v levém pruhu. Jo, v pravém prostě má třeba frajer má placek, jo, a můžete teda jenom levým, no to on vás rovnou zastaví a rovnou oplastuje. Pak vám ukáže na latrínu a že tam si můžete stěžovat. No tak mu tam necháte, že jo, určitý obnos peněz, po kterým se stejně ví dopředu, že se tam nechá, že váš zaměstnavatel, tam už to bylo jasně daný, tam se vědělo, že prostě za projektí do Moskvy to vycházelo zhruba na 100 euro. 100 euro jste nechali na těle fiktivních pokutách, úplatkách, protože tam jenom šumíte, tam jenom trčíte kebuly, jo, a stojí vás to 5 euro. Jenom nám trčíte kebuly. Ještě ani nemáte, jo, prostě už tradícia, se tomu říká, a hned 5 euro.
vás hned řeknou, že jste vysoký, no tak tam necháte další peníze. Pak přijde šťára, že jo, nějaký problém, další peníze. Pak přijdete s cemérkama, že jo, nebo teda s karmetama na celnici, problém, další peníze. Takže než vy vyjedete, tak jste o 100 euro lehčí. Někdy ne, někdy o víc. Průměru 100 euro prostě jsme počítali vždycky. Jako samozřejmě oni to vědí, no. Ideální bylo prostě dělat, že moc nerozumíte, jo, opravdu jenom pak šílený základy, protože oni pak bavili před váma dva celňáci, okoli vlastně vás hobujou, jo. Takže vy jste věděl, že já nevím, že oni po vás budou chtít třeba 70 euro. A vy jste měli po sobě rozmístěný peníze po kapsách. Jo, takže jste vytáhli prostě třeba 30 euro. A prostě, že víc nemáte. Jo. Že máte prostě, že nemáte, že on se vás zeptá na naftu, jako že tam se brávalo, nebo tam možná ještě dneska bere kešovky, jo, nafta. Tak mu řeknete, že prostě na kartu berete, že ty tam jsou taky kusice dražší. Že je dražší ta nafta a není kvalitní, budu říkám, jo. To je tam je stejná kvalita, jestli zatankujete někde za levno, anebo někde za draze, to je prostě, to je stejná nafta. Dáte těch 30 euro a samozřejmě další, já nevím, 40 jste ušetřili. A problém se najde vždycky, stačí, že nemáte třeba zapsaný palety. Vy máte zboží, ale nemáte zapsaný palety. A v tu ránu vás jenom tahle drobnost, vám jde minimálně na 20 až 40 euro. Záleží na koho narazíte. A to ještě nemluvím o tom, že když samozřejmě dáváte tyhle úpadky, tak vás ve zkráceném řízení můžou odsoudit na 2 roky. Což tam značí, jestli rovnou můžete jít hodně do návěsu. Protože to je 1:10. 1:10. Zestárnete to v tom kriminále, jako kdybyste tady v Čechách seděli 10 let. Za jejich rok. Takže nemluvím o tom, že když vás chytnou Rusové, tak když dostanete více jak rok, tak nesedíte v Moskvě, ale mažete dozadu, jo, jakoby na Sibir, a to je konec, jako o vás neví rodina, konzul, zapomeňte, že vám prostě konzul pomůže, to jste sami prostě, pokud někoho neznáte, neumíte uplácet ho pro mě, tak ani bohovi, a nepomůže ani srdce náhoda. A stačí jenom, že jste nechali peníze v pasportu. A to všude je vyobrazený, že prostě necháte peníze v pasportu, 2 roky zamřížete. U nich je pomalu všechno startovní 2 roky. Tam zaplatíte pokutu a musíte, teďka bych přesně měsíc mám pocit, už si to přesně nepamatuju a musíte nosit u sebe údržek. Protože i když on to uvidí, že to máte zaplacené, on to uvidí tam počítači, že to máte zaplacené. Ale vy můžete dostat 14 dnů arestu. Jo, že prostě tam budete si sednout na 14 dnů. Tam to je prostě země neomezené možnosti a jiná planeta. Prostě tak to je. Každá země má svý specifika. A pokud se je naučíte, a budete prostě je akceptovat, nebo se je naučíte, ale nebudete je akceptovat, no tak vás to sebele. Já když jsem tam jakoby kluka prováděl, že vás seznamoval jsem s těma úskalýma, co to, tak ty mi řekl, že radši pojede třikrát Paříž, než jednou Moskvu. A říkám, hele chlape, to je tvůj výběr, samozřejmě jsi svéprávnej, máš občanku, tak dělej, jak myslíš. Protože to je, víte co, sedíme v hospodě, koupím kartu, tak jsem ušel, koupil jsem kartu, ta je v takovém celofánu zabalená. A on vytáhne od pasu nůž, jo, žádnou zavírací rybičku, ale opravdu kudlu, že jo. Já mu říkám, ty demente, tady skočí za to okamžitě v kriminálu. Protože oni nerozlišují mezi chladnými a střelnými zbraněmi. V tomhle směru. U nich je to prostě útočná zbraň a jdete okamžitě do kriminálu.
prostě a takže tam člověk může vypasovat opravdu dva ručky a neví ani jakoby komu a za co poděkovat. Kluk tam jel, u silnice si nevšimnul válícího Rusa, no tak ho přežvej samozřejmě. Zavolal blbec na sebe ještě policajty, že jo. No ty mu řekli, že dostane 2,5 roku, no on byl zdovnitř do chladňáků, tam si to hodil a vůbec ho. Protože věděl přesně do čeho jde, že jo. Takže řekl, že ani hovno. Takovýhle půsen tam bylo mraky, kdy prostě, jako samozřejmě ano, když firma tam může podnikat jenom, když tam někoho zná, takže spousta věcí se tam řeší tím způsobem, že vlastně přes toho místního Rusa, jo, který zase vás dokáže z hodně věcí vysekat. Jo, že opravdu, já nevím, klás, když vás tam chytnou nadrbanýho, že jste zežrané jak vidle, no tak 20 000. Na naše 20 000 vás poslouchá. Jo, dýchám do Beranice. Já když jsem poprvé tam jel, tak samozřejmě jsem dýchal do Beranice. A on mi říká, že pan spíjaný. Říkám, no nejsem. A musel jsem vyloženě na drzovku. Na drzovku prostě ne, protože on po mě chtěl jenom prachy. To je celý. Vás tam mají prostě, tam vidějí prasátku, který prostě jo. Ale no, prostě to jdeme podojit, jo. To je celý. Tam jste prostě jenom kasír taška na kolečka. Ale jako zase říkám, no to je, já tam měl problém s elektrikou, s dobíjením a v neděli jsem prostě, jo, zachrastil jsem lobákama a prajer během chvilky mi přistál u auta a problém vyřešen. Sice ano, v Čechách mechanici na to koukali a říkali, hele, tak takhle to opravit opravdu nejde a nechápeme, že to funguje. Já říkám, chlapi, já jsem s tím přijel z Ruska. Oni říkají, no to není možné. Já říkám, chlapi, je. A to tam bylo víc takových prostě, no tam byl šeho je člověk. To říkám, že tam bylo krásně, tam opravdu žádný problém. Je pravda, že teda zimy, to ty zimy vás tak vycetujou, že můžu vám říct, že frajeři, co si kupou drahý a ne, a nějaký traky na ledě, to je slabý odvar. Když pak jedete opravdu dozadu a tam třeba máte na Sibiři, tam je vzadu magistrála, tam máte na to, že vlastně když vám klekne auto, tak vy v dalším autě musíte být do půl hodiny, jinak jste mrtvej. Prostě ten organismus a ta to máte všechno kožištiny na sobě a oni nepoužívají nic takového, jo, prostě načkový a drevné, tam mají vyzkoušený věci a hotovo. Ale do půl hodiny, no, a samozřejmě to auto, to tam rovnou necháte. Takže třeba, já nevím, tam jezdí hodně Tatry, takže fungulnová Tatra za prostě nevratní sumy a prostě poprava by u nás stála pár korun, no tak ji tam nechat. Že ne, že ta Tatra už tam není. Nebo no jaro, že jo, to je jak u nás krutá zima. Takže samozřejmě vás to opravdu, jak se říká, srdcelí. Že se naučíte předvídat a nechodit problémům vstříc. Jako můžu vám říct, že když píchnete kolo v těle těch měsících, tak to máte práci na celý den. Protože samozřejmě vy vylezete, vyndáte si věci, vyndáte hever a můžete jít dovnitř, zase se na hodinku ohřáte. Protože jste zmrzli, jak se bolí hovno. A takhle, než jakoby vyměníte to kolo, tak máte večer. A večer už se pak tam nebudete srát. To samé, jako tam se nevypíná motor. Jo, sice ano, vy nakřítíte naftu kerosíne, který koupíte v Polsku. Jo, takže to samozřejmě nakřítíte, aby vám ta nafta nezmrzla, ale i tak, prostě jakmile je tam minus 20, tak se nevypíná motor. Jo, kolikrát se dávala žárovka, že normálně jste vzal žárovku na dráty, jste ji zapli, hub ho do nádrže a ohřívala vám takhle nafta. Jo, pak chlapi si dělali ještě okruh od motoru, tak si dělali vlastně, že se, jo, jakoby
voda táhla do nasyk ke spirálu a předtím se přihřejmala škrapa, protože tam stačila chvilka, normálně to bylo na kost. No, ponožky a tohle z toho, takhle jste se spotil, tak okamžitě běhodit a to samý s naftou, tam jako neexistovalo, abyste, že dojedu, ne. Tam prostě jste věděl, že naftu minimálně, když někde zůstanete, vy se týden, to nebyl problém. Hlavní tak mezi Petěrem a Moskvou, tam kolikrát se stalo, že opravdu 4 dny jste tam z pistu, závěj. Tak jste vzal lopatu, nahrnul jste, abyste to prostě utemovali, že jo, kvůli větru, aby se vám ze spoda nepromrzal motor. Jo, a nafta, tak jste prostě na to naházeli skup. No a nechali jste vrčet, že jo, nechali jste vrčet motor, bufika. No a, že jo, jsem zatemoval, zatáhl, že jak to nevytopí. No a zatáhnout, že jo, pirhánky, nejlépe ještě chlapy vozili ještě deky, že jo. Maličko se povodem vzalo v okno jenom, abyste se tam neudusil a takhle se bekytilo. Prostě tak to tam funguje, že jo. Žrádlo se tam vozilo tak, že prostě já jsem měl svoji lednici a ještě jednu lednici prostě jsem měl sebou. Jako v zimě stejně ani nepořídil, stačilo do igelitla do pitloviny a že i když vám potom přibrzovat masu, tak to šlo blbě, takže normálně to a to by si sezadu na kabinu, nebo do trumlíku, to stačilo, že jste měl jak mrazák. No a prostě tuny žrádla se mluví, tuny žrádla. Teď samozřejmě některý žrádlo oni neznají, jo. To je, já jsem třeba, když jsem dobil Ruska poprvé přivez, jsem tam jel, že jo, tak jsem si přivez šláčku ve spreji. To tam neznají. Takže ve finále to byl výborný obchodní artikl tam, jo. Vy jste dal šláčku ve spreji a oni vám, že jo, večeři najednou bylo maso. Všem řekli, že maso došlo po 6. hodině, že jo, to bylo tam pěšný v Bělorusku. No a najednou vy, že jo, že pažárka. Bůh na pažárku, jo. Bramborová kaše de facto Čínou, jo, by se to dalo jakoby přirovnat, ale pak luxus, už jenom bramborová kaše, ty brambory jsou tam prostě jiný. Takže samozřejmě těžký kálů, jo, to je vám vždycky, protože oni viděli, když jste tam jezdil pravidelně, tak už jste se znali a jo, holky třeba věděli, že toho rovnou museli jít na ten hotel, jo, a samozřejmě vodku okamžitě, že jo, vychladit, protože Rusáci, že jo, ty to moc nemají, jo, ale my, co jsme zase odsak, tak my máme rádi, když fakt jakoby se táhne. Oni ne, oni teplou prasat tam. No, my přeci jenom jako namrazit jo, to samý Turka, jo, Turka kafe. Jo, já ještě k tomu si dělám 2/3 horký, jo, zamíchat a doliju to studenou, jo. Je to takový bojlerák. Jo, ale já jsem se to naučil pít a i když mám čas nebo tohle, tak prostě já už jinak kafe nepiju. No a taky se pak holky naučí, že jo, prostě a tak jim přivezete třeba plato, že jo, těhle děk, nic za to nechcete. Jo, tak si to na, jo, bombony odtamtud vozíte, úplně luxusní bombony. Jo, prostě to, já jsem na zpátek většinou jezdil, jo, to jezdíte furt plnej. Můžu vám říct, že tam jezdíte se žrádlem a různýma věcma. Na zpátek to samý, jo, prostě. A jenom koukáte a jako trefíte na celnici, no. Nejhorší byly polský celnici. Běloruský celnici, když jste jeli tam, tak říkám to, to jste okamžitě uplatili. Když vám šel, tak aby vám nevybombardoval kabinu, no tak se dělalo to, že se koupila studentská peček, ta se dala tady na zem, když jste byli chytrý, anebo prostě jste vzali, dali jste na zem 5 euro, no a frér tam vytnul, že jo, viděl plateček, že jo, no tak tu ránu jste viděli, jak boty nechal, nebo teda nohy, botama nechal venku, jenom kam došáhnul, tam kouknul, no a zase vylez ven, že jo, pomalu se nehnulo nic, jo, kabina. No když jste nedal úplatek, no ta kabina byla vzhůru nohama, že jo.
pagány pomalu i na stropě. Tak to prostě bylo. A už jste se s tím naučili žít, a nebo ne, no. Jako taky jsem měl, že jo, já říkám, že já jsem třeba zacpívat v Čechách nejezdil. Nejezdil kolega zase a já jsem čapnul návěst, blbec jsem se nekouknul, přijedu samozřejmě na hranici a ty hovada, tam nebylo celý lanko, ale nebyly konce. A oni to lanko propíkli a tím provlíkli vlastně celou tu plombu. Plus neprovlíkli ještě, že jo, co máte na strnách, na pínáky, na plachtu. Tak to taky neprovlíkli. Má samozřejmě problém. To je hrozný blb, kde se do toho návěstu kamště dostane. No. On se stejně do něj dostane, tedy jste šikovní. Ale prostě je problém. No tak jsem šel, že ono a samozřejmě nepojedete někam, aby vás přeslili. No to je nesmysl. Čas, finance, stejně tak nebo tak. Tak prostě to vezmete, uplatíte. Není problém. Okamžitě není problém. Jo, na dálnici vás stopnou, že jo, protože tam mají váhy. Že máte, vyjedete prázdnej a on vám řekne, že máte přes váhu. Tak nejdřív licitujete, skončíte za hovězí ve vlastní škávě, jsem mu tam nechával konzervu, kterou jsem měl asi 2 roky v kabině, jo. Že jsem jí vydoloval, že jsem měl, jo, prostě říkám, tak na, prostě mu byl šťastný. Jo, možná se posrala celá jejich rodina potom. Já už bych do toho nešel. Říkám, já jsem to měl docela dlouho v kabině a jak to bylo v supermarketu dlouho ve skladu, jo. Tak to je, jo. Ale já jsem za mě a co znám Turky, nebo jak to co ještě dneska jeské je Rusko, nebo vůbec jakoby tyhle z těch východní destinace, nevědu za nic nevyměnit. Jo, prostě ty říkají jako, ale Martin, proč ty jezdíš, proč jako jezdíš západ? Já říkám, no protože prostě manželka to nevydejchne. Manželka má strach, jako to nevysvětlím, že jo, jako člověk se v tom zorientuje, ví co a jak, ví kde zastavit, kde nestavit, kde samozřejmě do dneška jsou zóny, kde se prostě nestaví. Jo, tam prostě jsou hlídaný parkoviště, tím myslím opravdu hlídaný. Kdy já jsem tam viděl na vlastní oči tak strašnou nakládačku, že říkám, normální soudný člověk je třikrát mrtvý. Tenhle Rus se zvednul a odešel. Dělal jenom, a tu dělal jenom hluk. Ale prostě oni nalaškujou s tím, že prostě to bylo české parkoviště a Češi by mohli náhodou si vybrat jiný parkoviště. To je biznis. Parkoviště vlastnil šéf místní policie. Bylo vystaráno, tam prostě naběhnul 2metrový Saša, pak se strhlo něco nepředstavitelného. Pak 2metrový Saša odešel, tam na zemi leželo něco, co se po chvíli zvedlo a odkráčilo. Tam všem tam, že ho propadla sanice, i když jsme byli zežraný na plech, tak samozřejmě, ale paměti odbylo. To nebylo jenom tohle, že jo, jako, jo, s kamarádem, co jsme tam pravidelně jezdili, tak samozřejmě kamarád Urmán, tak ten už, jo, ten už si šel rovnou vařit do kuchyně. No prostě ne, že by si, ne, si vyndal maso, že jo, normálně, že člověk tam už za, když to, tak si tam nadělal přátelé. Samozřejmě potom, když se jinak potom je chovali, byli. To jsou lidi jako my, nejsou nic, co by jako, jo, že žerou malí děti a podobně. Jo, ano, taky jsem tam zažil, já, jezdil jsem tam u člověka, že opravdu já nevím, jestli vám to řekne, ale vypražený gumy, se tomu říká, jo? Nebo vyčichlý gumy. Protektory vyčichlý. No a já jsem do Moskvy udělal 4 gumy. Ty čtvrtý, když jsem měnil, tak jsem pomalu brečel. No a takhle samozřejmě, že mezi gájema, co jsou, to jsou vlastně policajní stanice, mezi kterými projíždíte, jsou po, já nevím, po 200 kilometrech, a ne po 200 kilometrech, pak 200-300 kilometrech. Tak mezi nimi, že jo, není radno stavět. Já jsem takhle v lese,
opravdu tam nikde nic, žádná pastoučka, nikde nic. A tam jsme, jeli jsme ve třech, nebo ve čtyřech, tak jsem kluci mi přes vysílačku, že mám gumu v prdeli, mám balon zase v hajzlu, no tak jsem šel. Že jo, zastavil jsem a samozřejmě, že kolegové taky. No a tady mi trošku zlobí GPS baterku. No a začal jsem dělat gumu, že jo, no a kde jsem vzal, tu jsem vzal, že jo, totálně zbytej chlap. Ale na sračku, úplně zbytej, užralej prostě. No a samozřejmě, že tu klidu taky nepřidáš, jo. Co si budem povídat. No tak, vteřinku, já tady. Tak si klikuju mapu. Tak samozřejmě poprém vyměnit kolo a davaj, tovariš, stát za koníky. Jo, to samý, tam, jako jste byl Čech, tak za chvilku jste se s těma kukama pomalu znali, jo. Říkám, tam jezdili furt stejný ksichty a podle demence jste poznal, jak dlouho kdo jezdil, jo. Protože čím díl jste tuhle destinace jezdil, tím vás to víc poznamenalo, jo. Opravdu bylo to vidět. Nejen to, že jste spustnul úplně nehorázným způsobem, jo, ale samozřejmě neřešil jste, přestal jste řešit spousta věcí. Protože prostě jste si řekl, že se na to můžete fakt vyprdnout a život je o něčem jiným. No tady třeba na tom západě fakt hromada kluků tady řeší píčoviny. Leštičky prostě, vyleštěný káry, abych měl vyleštěnou káru a abych měl novou káru a tam vám samozřejmě zaplatí služenky, že jo. A tam ne, tam se na tohle můžete vykvajznout, protože víte co, když letíte 9-5 a najednou vám 10 čísel zmizí asfalt, tak opravdu o 10 čísel se vám propadne silnice. To je schop. Vy tam letíte 9-5. Rána to si neumíte představit. Jako. To normálně vám zmizí pod prdelí sedačka. Kecáme jedno se prvním druhu. Takže ty auta tam dostávají neskutečně zakouřit. Takže se tam posílají vlastně se jakoby nejstarší auta vždycky s firem, jo. No, vy tam dvakrát děláte dvě točky, pak to hodíte na servis, týden je to na servise, aby z toho zase udělali auto, jo, povařej, protože to drhnete držáky, jo, to je tam nejdůležitější věc, co tam je, velký kladivo a hodně vázacího drátu. Je první, co vám tam upadne, je vejfu. Ten utrhnete normálně z těch silem bloků a tohle to normálně urvete, takže samozřejmě vázací drát umlátíte kladivem, abyste to tam nahonili zpátky a hotovo, jo, ale jdete dál, neřešíte. Prostě jede, kola se toče, jedem. No. Samozřejmě, že jsou tam autorizovaný servisy, jo, ale to přímě, jako ano, oni jsou, to je národ, který opravdu, když nechlastají ty lidi, tak jsou šikovní. Jo. Ale pro nás, jakoby, nebo vůbec pro západ tady, ta jejich šikovnost počívá v tom, že oni, tady, my bychom žasli, že on to vezme a přivaří. Němec tam prostě něco vyrobí, dá to tam, aby to připomínalo to, co tam původně bylo. Ivan ne, ten prostě nastartuje svářečku, hodí tam, jo, dvě houseny a letíme. Prostě tak to je. Píchnete kolo a on tam prostě, jo,
je schopný vám nahulit tu skladku. Protože takhle jezdí na bagre. No já osobně jsem tam zažil, kdy prostě kluk vymlel, nedotáhl si kola. Dělali mu gumy a pak si nedotáhl kola. Ale dojel s tím opravdu až do té Moskvy. To nechápu, ale samozřejmě to vymlel. Vymlel střed, vymlel, že jo, uštevtu. No tak se šli, koupili se, že jo, matky na Kamaze, ten má větší takový ty podložky, co tam jsou. No tak má větší, no tak tím se to přitáhlo, že jo, nebo teda ty čtvrty, který byly ještě funkční, tak na ty se to naházelo, dojel domů. No mě prdnul mi rozcestník na mzdu, že jo. Na dachu to bylo vzadu, na šásku. No a filtr prostě, ze spoda jako je filtr byl, filtr jsem vyšrouboval, našel jsem jejich ruský měně prostě minci, která tam pasovala, tak jsem to tak z lehonka přitáhnul, no a už jsem měl vzduch, tak jsem dožil domů. Takže si člověk musel umět poradit, že jo. Jako já třeba jsem, že jo, klukovi takhle začali, že jo, zapřáhnul si a blbci ani nenaslinějí, že jo. No prostě když zapřáhujou, nepřepřáhujou, že jo, tak ty žáby na sucho je tam třeba. No samozřejmě za chvilku to odejde. Jo, protože to nenaslině. No a on co s kým a mě tam utíká v duchu a řekl, Ježíši Kriste, co já mu udělal tohle. Ty se nej prdeli jsme byli. Říká, máš jar? No, a jako to mám být nádobí, nebo jako co? Říkám, neptej se, přinést, papče. Papec, přinést, naklidlíte, že jo, na gumičku jar, zahodíte, přestane. Že pokud ta gumička není úplně na sračku, tak ten jar tomu hodně pomůže. Ale to jsou věci, které třeba mě zase učili starý chlapy. Taky, samozřejmě, stál jsem někde, že jo, byla rána, tak stojíte, že jo. Tak věcáte s kutama, kutansko, že jo, no a já jsem zase ve vzduchu a tohle. A, no tak vám poradějí. Na tom východě to tak fungovalo. No já jsem jezdil, já jsem končil východ, jo, už nevím. Musel počítat. Dneska se mi nechce. Ale vím, že poprvé, když jsem jel na východ, bylo v 95. Když se mi narodila holka. A můžu vám říct, ano, to byl Klondike. To je neorané. Ještě přes starý Užgorod jsme to jezdili. No a si pamatujou. Tady už Užgorod je. Dneska ten nový Užgorod, to už je nesrandy kopec. A starým to vás hned vzala deprese. Vy jste viděl těch hlavních, co tam bylo. A samozřejmě všechno IQE betonový obsah, takže jste viděl, že jako tam v momentě, kdy vás zastaví policajt a vy nezastavíte, tak on to do vás nakropí. Tam rozezná policajta a banditu, to byl docela problém. Takže většinou v té době se vozil ještě Rus sebou. Takový to větší, bezkrký hovátko. Ale zase, měl jste dvě půry, mohl jste jít na měsíc, na dva klidně přijít lehnout. Protože prachy výborný. Ale to už nebude. Říkám, jakmile mi řekli 12 tisíc, říkám tak a konec. Jinak jak se říká, že 14. století, ano, jako já když jsem třeba mazal jsem přes Kůžnicu na Ukrajinu a tam máte na odbočku na Červenograd. Jo, přijedete prostě čáru a máte odbočku na Červenograd. Na Bokrsku, jako myslím. V životě tam nejezděte, prosím vás. To je opravdu 14. století.
To jako, to je díra vedle díry, to prostě, to musíte až dozadu a opravdu jenom po těch mezinárodních tazích. Jo, jinak vůbec okrsky, ne, jenom mezinárodní tahy. Protože tomu se dá říkat silnice. Ale jinak neexistuje. Neskutečný tankodrom. Jo, v Bělorusku, jo, tam máte de facto dvě dálnice, jo. Oboje doužou na Minsk, nebo teda tři, že jo. Jako tři dálnice od Minska, jedno na Rusy, jedno jakoby na Poláky a jedno, že jo, nahoru. Tam se jezdilo, když jsme jezdili zpátky, tak jsme buď jezdili nahoru na Litvu, kde jsme to u Minska stočili a mazali jsme nahoru na Litvu, anebo normálně, že jo, furt po dálnici zase buď na Brest nebo na Bobry. Ale pak už záleželo, to je, znalci vědí, o čem mluvím, proč se jezdilo nahoru na Litvu s 10 eurama. Ale to nebudu vůbec rozvádět. No a takhle jsme tam v klidu spořádaně žili. Je prostě pokrsky, ty prostě vůbec ty jenom hlavní tahy. Prostě nikde nesjíždět, jenom na hlavní tah. To samé jakoby, jakmile jste vjel kolem Moskvy. To je obchvat, který opravdu pro normálního člověka to prostě to je strašný výlet, než to objedete. To něco nepředstavitelné. Takže když máte třeba jakoby, že máte vykládku nebo takhle, ne vykládku, ale máte vyslívat, kolikrát se stalo, že třeba vyslívali jste San Petěru nahoře a vykládali jste Moskvě. Tam se tyhle ty přejezdy vůbec neřešily. Tady by se z toho střelili do kebule. Že vyjedete tam do kyselý prdele nahoru, jo, a strávíte na tom dva dny. Nemluvím o tom, co strávíte na celnici, protože tam to funguje tak, že nejdřív se za vás musí složit clo. Teprve potom se to vyslí. Takže kamarád takhle tam byl měsíc. Měsíc byl na celnici, než za něj složila firma clo. Na to zboží. Kolega měl svatou trpělivost, ten jsem říkal, já bych mu to tam nechal a jel domů. Bych počkal, tak týden. Což tam bylo úplně běžný, že jo. A tak nakoupila se vodka, tam jste byl zavřený v areálu, takže žádný problém. Většinou jednou denně vás jakoby řekli, že máte najezd na rampu. To je takzvaný dasmotr. Jo, tady na 40 rovnou. Uvidíte, jsme se prokecali až na 40. A tam vás odplombovali, odevřeli, zjistili, že ano, stále máte jenom pivo. No, tak zase vás zavřeli, zaplombovali, vy jste zase zajel na parkoviště, kde jste byl předtím. No a jste si zase tam na to své místečko ke svý flaštice a zase jste spořádaně chlastal s Čechama. Ne? Protože většinou jakoby těch Čechů tam bylo vždycky papo. No a takhle to trvalo třeba týden. Týden jsme takhle na celnici. No a to většinou už, říkám, firmy to znaly. Jo, pro který jste jezdili, tak to věděli, takže jste byli vybaveni kešovkama, že opravdu jste sebou měli prachy. A znalci vědí, jak to udělat, že aby prostě se nemuseli šáhnout do svých peněz. Že se tam dalo vydělat. Každýho vyjezdu. Byli tam borci, kteří hned utratili samozřejmě prachy, že tamhle jupí čerte, jo, ožrali se, že jo, šlápoty. Tak jo, by jen kelky čuměli, že
nemají ani na slanou vodu, nemají ani na cestu na zpátek. Nám taky stalo, že jo. Kolegu z firmy a ve finále jsem ho musel dotahovat domů. A hlídat, protože samozřejmě to byl alkoholik. To je ten mi upad na Gagarinu, požral se a upad mi tam na spal. Bez držení, bez ničeho, rovnou na hlavu. To byl šílený. Tak jezdil už díl to. No nic, takže dojeli jsme na 40, která nás nahoru vytáhne až na 240. A 240 je Birgerge. Potom od toho sjezdu je to 30 minut, taky ne. Jo. Tady prostě pojedete furt. Nahoru, dolů, jak nemocný dítě. Takže já se vám zase ozvu, až bude nějaký aktuální sjezd a zase něco dám do pléna. Takže zase něco zajímavého, protože stále jsme na 40, která je teda trošku unavná. Teďka budeme sjíždět na 42. Odsák ten Birgerhem 30 minut ani ne. Pak kousek. Je to takový, že většinou, když je tato odbočka zavřená, což je málo kdy, tak říkám, pojedete dál, tam se otočíte na sjezdu, jedete zpátky a najedete, takže si zajedete, já nevím, 5 kilometrů. Žádná křeč, co to v klidu. Abych se vrátil k těm nováčkům teda ještě. Jednou jsem měl na zaučení kluka, to jsem jezdil pro Schenker, takže samozřejmě vzadu nic se nekurtuje, že jo, všechno na volno. Takže když tam máte, já nevím, dvoutunový elektromotor, který vám leží akorát na smykách, tak s tím podle toho musíte jezdit. Vypasoval jsem tohle, no já nevím, vnímám tam prostě. Všude byl, všechno znal, od čeho má klíče, všude byl aspoň třikrát. Na pořádku, budeš vědět. Šílený. Jen to, že jsme chtěli do města málem hned, měl pocit, že jede ze Solem, tak hned málem složil samopor. Když najížděl na rampu, tak to byla taková mrda, že vyslítnul z palubky notebook. Takže samozřejmě už jsem chytnul nerva. Ale říkám, dobrý, tak jako chybama se nějak člověk učí a nemůžeme hned jakoby člověka zarazit hned v rozletu, jo. To jsem ještě netušil, že jo, co to bude. Pak mi bere zatáčku takovým kalupem, že říkám, ty za chvilku budem čekat línu, anebo budem přemýšlet, jak ten dvoutunový motor budeme skládat zpátky do návěsu a zašívat tu díru po něm. Nenechal si vůbec poradit, no papers. To je prostě svojí hlavu, svéřepej. No, člověk může být blbej, ale musí si člověk nechat taky trošku poradit. A nebej pevně přesvědčený, že ta blbost je ta nejlepší. No a pomaličku se nám rozehnívá. Tady v Anglii trošku dřív. Teď třeba doma. Takovou bude 6 hodin. No, jsme na 2.40. No a tady říkám Birgerhem. To by kamenem dohodil. Není žádná křeč. Tady pak si budete muset jakoby který sjezd. Kterým sjezdem, říkám, chce to trošku, že je to tady takový někdy budíště a nespolehat tak úplně na GPS, jak se říká nejlépe, dělat si před odjezdem domácí úkol.
kouknout se přes mapy, no, kde co je, tak víte, do čeho jdete, no. No, nemá smysl, když máte tu možnost, tak proč jet naslepo? Kouknu se, vím, co mě překvapí a... Blbnou. Teď se kouknem se, kolik to jedem. 35, no. Jinak tady, když pojedete, tak o hodinu pozdějíc je... Jejich 5 hodin bude. Když tady pojedete těch 6, tak to už tady si stojíte. Strašně rychle se to zaplní. No, odsaď už vlastně začíná. Strašně rychle se to zaplní. Ten levej, který normálně, že jo, to tak někdy bejvá, že v některých místech, že se dá jim projet. Jinak bacha na šuplíkáře, to je, jsou ty malé dodávky s tou spací nástavbou, jo, se říká brdavice nebo šuplíky. Tak ty se snaží předhonit svůj stín a někdy to končí blbě. Si neuvědomujou prostě, že člověk po nich chce, no. Oni taky honěj, taky honí čas. Takže ono, a ty mají teda taky šipkortko, ty mají šviničku, vyloženě. Jak jsou malí, jak to jsou expresky a v Praze naložej a ráno v Holandsku skládají. Není o to stát. Předvedem to blbá. A ten to má zakouptovaný. Aby člověk prečel. Skoda, že to nevidíte. Ale co, kur tu tam má, tak... Takže tak, já se mám zase odmluvu. Ale myslím si, že tady říkám, když si vyberete sjezd, tedy máte sjezd, tak jste tu, pokud jedete za Birgirgem, tam docela taky dost často kluci jezdí, tak si to už najdete v mapě. Nebo při příští cestě, tak vám udělám dovětek. Už tak si to dejte dolů do popisku a je to trošku delší video, uvidíme, buď to bude na seriály, anebo to necháme v celku. Kdybyste se ještě něco chtěli dozvědět, tak říkám, napište. No a kdyby se vám video líbilo, no tak dejte like a odběr. A kdyby nelíbilo, tak na to nečumte. Tak se mějte a zdraví vás Trak Martin.